kolik ikon v týmu potřebuje Viktoria Plzeň, aby vyhráli Ligu mistrů? Tuto otázku si asi nikdy v životě nikdo nepoložil, ale já ano a samotnou mě to zajímá a doufám, že nyní i vás, borci. Máme tady Viktorii Plzeň a každou sezónu do ní budeme přidávat jednu ikonu navíc do té doby, než vyhrajou Ligu mistrů. Já jsem zvědavý, jak dlouho to bude trvat a jestli vůbec Viktoria Plzeň dokáže třeba s 11 ikonama tu Ligu mistrů vyhrát. Nebudeme zdržovat a jdeme rovnou na to. Na začátku každé sezóny si vybereme jednu pozici, na kterou přivedeme ikonu. Já bych začal hned teď hroťákem na poprvé. Zatočíme si na této ruletě, podle které bude moct vybírat tu ikonu na hrota. Tak pojďme rovnou na to, to nám vylosuje nějakou podmínku, podle které musíme vybrat. A máme tady, to si děláš srandu, ne? Na hrotama musíme vybrat ikonu, která má méně než 75 pace. Bratře, a zrovna na hrota bych chtěl nějakou fakt, jakože nějakou borcovinku totální. Jelikož na hrot je nejmenší pace, buď Alan Shearer nebo David Trezeguet, kteří mají 81 pace, tak si musíme vybrat mezi těmato dvěma. Já bych, ty vole, hej bráško, to je hrozné oba dva, já bych nebral nikoho. Takže mužstvo do první sezóny vypadá takto. Trezeguet na hrotu a zbytek hoši klasická plznička. No nic, jdeme na to a jsem zvědavý. No, tady nejsem vůbec zvědavý. Máme ve skupině Frankfurt, Tottenham a Sporting Lisabon. Uvidíme, jestli to zvládneme, hej bratře, z té skupiny. Ne, ani tu skupinu nedáme. Bratře, s jednou ikonou nedáme ani tu skupinu. Máme polovinu první sezóny za sebou a my jsme z Plzní. Ve francouzské lize na pátém místě. Co to je, bráško? Trezeguet se činí. My jsme v lize mistrů postoupili, bratře, ze skupiny. Máme stejně bodů jak Tottenham a to mám jenom Trezegueta, bratře. 11 gólů dal David Trezeguet, který má 91 rating a 10 gólů dal Mosquera, bratře. Co to je? Hej, co to je? OK, pokračujeme dál. Máme tady konec první sezóny. Skončili jsme ve francouzské lize na pátém místě. Máme jenom 8 proher, to si myslím, že půjde. Francouzská liga docela farmáři mě tady jako přijde. OK. V lize mistrů jsme vypadli v osmi finále 9-4 na zápasy proti Manchesteru City, takže jsme se daleko nedostali. Nejglovějším hráčem byl David Trezeguet, dal 20 gólů za 46 zápasů. Jako on má 90 na rating, bratře. A Mosquera má 71 a dal 12 gólů, bratře. Hej, tak ten Trezeguet, hej, on je Francouz, ale ve francouzské lize je úplně na nic, bratře. Jdeme na druhou sezonu a druhou ikonu. Když se teď dívám na ten tým, tak teď bych přivedl ikonu do středu obrany. Podle jakých požadavků budeme nyní vybírat borci a máme tady menší než to se nez... Ty vole, bráško, to není možné, to do obrany? Do obrany nějakého takového maličkého borečka, ty vole, ne. 174 cm má Lothar Matthäus, hoši. On má i alternativní pozici centerback, takže budeme mít, hoši, 174 cm Matthäuse na středním bekovi. Takže nyní budeme bojovat o Ligu mistrů s Trezeguetem na hrotu a Matthäusem na středním obránci. Jdeme na to. Polovina sezóny je za náma a jsme ve francouzské lize na čtvrtém místě. To jsme si polepšili od minula, tak už máme dva hráče, že jo? Bohužel jsme tady nepostoupili ze skupiny. Máme totožný počet bodů jako Liverpool, ale nestačilo nám to na druhém místo, takže budeme hrát Evropskou ligu tentokrát. Tady je neuvěřitelná věc, kamo, Trezeguet má 17 gólů a Matthäus Ezočka má 15+7, bráško, neuvěřitelný hráč, kamo, neuvěřitelný. Konec sezóny je tady a skončili jsme až na 8. místě, co se stalo? V Evropské lize jsme vypadli hned v úvodním kole proti Freiburgu 4-3 na zápasy, jaj. Trezeguet nehrál všech, bratři, 47 zápasů, protože se zranil. Ale jako Matthäus 23+10 je neuvěřitelné, kamo. Dvě ikony v Plzni nestačily, musíme přidat třetí. Tentokrát budeme vybírat nějakého středního záložníka. Prosím, něco krásného, moc prosím, bratře. Max 90 rating, hej, ne, z Evropy, a střední záložník z Evropy a já mám jedno na mysli teď, kámo. Do třetí sezóny máme tady Zinedina Zidana. Vybral se na SLZ-ko Zidana, měli jsme tam pouze z Evropy. Zidane je Francouz, že jo, podle národnosti ve FIFA, takže Trezeguet, Zidane, Matthäus. Bude to stačit na výhru v lize mistrů? Já si myslím, že to Plzní nebude stačit, ale pojďme to testovat, jdeme. Polovina sezóny je tady a my jsme z Viktorii Plzeň na prvním místě, borci. Ze skupiny Ligy mistrů jsme postoupili ze druhého místa. Měli jsme tady Real Madrid, Celtic, Shakhtar Donetsk, což je docela dobrá skupina, tady jenom dobrý ten Real, Celtic, Shakhtar Donetsk, to nic moc, že? Plznička jinde. Nejlepší střelec je tentokrát David Trezeguet. Je polovina sezóny, nezapomeňte. A k tomu hodně podle mě pomohl ten Zidane na tom SOZ-ku, že mu tam zásobuje ty balóny. No nic, jdeme na konec sezóny, jestli vůbec zvládneme aspoň tu francouzskou ligu vyhrát. Je tady konec třetí sezóny, borci. Bohužel, Viktoria Plzeň nevyhrála francouzskou ligu. O 3 body nám utekl Paříž, ale to máme v Plzni pouze 3
ikony a bojovali jsme, kámo, o mistra Francie normálně, nevěřím. Ve francouzském poháru jsme se dostali taktéž do finále, bohužel nás porazili Marseille 3-2 a v lize mistrů jsme vypadli na tom AC Milan 5-4. Tehoži, máme tři ikony a hoši, každá z těchto ikon dala 20 plus gólů, oni dali přes 66 gólů, dali tyto tři, ta trojice dala 66 gólů dohromady, neuvěřitelné. A to máme hroťáka, záložníka, obránce a každý dokázal střelit 20 gólů. Do čtvrté sezóny si budeme vybírat čtvrtou ikonu a tentokrát já bych vybral buď levé křídlo nebo pravé křídlo. Tak pojďme na to. Něco čilo, něco krásného, prosím, něco krásného na této krásné ruletě. Vlasatý, no tak to moc dobře vím. Koho si teď vyberu a vy víte taky. A tou posilou je nikdo jiný než vlasatý Ronaldinho Gaučoši. Takže čtvrtá ikona je Ronaldinho. Absolutně to nechápu, je tady polovina sezóny a my jsme na 10. místě. Pouze s 26 bodama. Absolutně nechápu, co se to děje. A obdrželi jsme 30 gólů normálně. Jako týpenček vypadá úplně nejvíc vyčileně jako za mě, bráško. A jak to, že jako to dostáváme takové nakládačky. A v lize mistrů jsme ani nepostoupili ze skupiny. Nejvíc gólů dal Trezeguet, na druhém místě Ronaldinho, jo, to jako asi sedí, bratře, ale absolutně nechápu, proč jsme dostávali tuto sezonu tolik gólů a minulé sezony vůbec, bratře. Nakonec jsme po tom špatném startu skončili na 5. místě v tabulce, což si myslím, že docela ujde. Máme tady ale finále francouzského poháru proti Paříži, toto si nesmíme nechat ujít. Jdeme na to, borci. Tak jdeme na to, hoši. Viktoria Plzeň proti Paříži ve finále francouzského poháru, ale máme už jako 4 ikony, tak doufám, že to k něčemu bude. Pojďme na to. Kopic, ty vole, Kopic neuvěřitelný na Zidana, tady bratře Trezeguet, ale Donnarumma to stihnul. Kylian Mbappé tady dává na Neymara, co tady udělá Neymar, Staněk, neuvěřitelný zákrok. Bucha tady dává na Trezeguet a David Trezeguet, bratře, neuvěřitelné klíčky, ale Donnarumma toto vychytal. Trezeguet působí víc jako Ronaldinho, než Ronaldinho jako Ronaldinho, bratře, že Ronaldinho nešel vůbec vidět, ten nejvíc neviditelný hráč, protože vůbec máme v tom manšaftu. Tak, Zidane na Trezeguet a bratře Trezeguet, vždycky, když má balon na kopačkách, ta dělá klíčky, však on má freestyle skills, tak já to nechápu. A když má Ronaldinho balon na kopačkách, tak nic, podívejte, Trezeguet furt jenom klíčkuje a Zidane je Zidane! 1-0. Hej, od Ronaldinha jsem neviděl jedinou klíčku a Trezeguet, bratře. Pojď, David Trezeguet, podívej, jak vyklíčkuje Marquinhos, podívej na to. Ronaldinho Gaucho, ten se nezmůže ani na jednu klíčku, Zinedine Zidane dává na Buchu a Bucha zakončuje na 2-0. A je tady konec, Viktoria Plzeň vyhrává francouzský pohár, když porazilo Paříž 2-0 po goli Zidana a Buchy. Uamo, jdeme na 5. sezónu a na 5. hráče. Když se teď dívám na tým, tak bych vybral nějakého krajního obránce. Zatočíme na našem kole filtru výběru, borci, a nejspíš tady bude mít kdokoliv. OK, toto bych chtěl spíš na útočníka nebo záložníka. Padlo nám to na krajní obránce a můžeme si vybrat úplně kohokoliv na kraj obrany. A vybírám si Roberta Carlose na levého beka. Legendární Roberto Carlos, doufám, že nám tady pomůže a levá lajna s Ronaldinho začne nějakým způsobem fungovat už konečně. Takže Roberto Carlos je naše 5. ikona. Francouzská liga je u konce a první místo nám uteklo o 2 body, hoši. Opět jsme druzí, to už jsme tady jednou zaznamenali, takže OK, dostáváme docela dost gólů a to je možná proto, protože máme golmana 79 rating Staňka, že jo? V lize mistrů jsme nepostoupili ani ze skupiny a spadli jsme do Evropské ligy, kde jsme potom hned ve vyřazovací fázi vypadli. Máme tady opět docela dost střelců, hráli všichni naši borci ikony, takže to je perfektní. Nemáme tady nějakou úplně nějakou přepaleného střelce, který převyšoval všechny ostatní, protože kámo Matheus Ezočka opět dal 22 gólů. Trezeguet dal teď 17 a Ronaldinho se rozstřílel. Už najednou, když má na té straně Roberta Carlose, tak už dokázal střelit 21 plus 7, druhé místo má jako v našem týmu, takže asi OK. A jak už jsem naznačoval, teď potřebujeme nejspíš nového golmana, aby jsme to vystužili zadu, takže pojďme pro golmana. Prosím, bráško, tady nás to nemůže nijak potrolit, podle mě tady je to v pohodě. Vyšší než 190 cm, tak to je za mě naprostý chill vyčilený toto. A posilou do brány je Petr Čech, který má úctyhodných 196 cm, takže podmínka splněna a v bráně máme našeho českého bývalého reprezentanta Petra Čecha. Uvidíme, jestli to bude stačit teď, už doufám, že jo, ale je to Plzeň, kámo, já bych se nedivil, kdyby nestačilo 11 ikon v tom týmu, fakt bych se nedivil, ale pojďme. Dokázali jsme to, aspoň částečně, vyhráli jsme francouzskou ligu.
Sezona je u konce, získali jsme 91 bodů a máme pouze 3 prohry a jenom 28 obdržených gólů, takže ten gólman Peťa Čech brutálně moc pomohl. Konečně jsme se dostali dál i v Lize mistrů, ale vypadli jsme v semifinále proti Borussii Dortmund, což je velká škoda, protože pak už by bylo to finále. Nejgólovějším hráčem byl Ronaldinho Gaucho, dal 26 gólů a 15 asistencí, ale i Matthäus 25 gólů ze středního beka, Trezeguet 21, Zidane 13+7, Roberto Carlos 3+6, Vráško. Už jsme se dostali skoro do finále Ligy mistrů, máme tady první trofej ve francouzské lize, takže OK, ale my teď jdeme přidat dalšího hráče. Nyní bych asi zapracoval, hoši, vzal bych tady nějaké SDZ kolomeno SZ místo Kalvacha nebo Buchy, takže pojďme na to. A máme tady, že musí být z Ameriky, buď ze severní nebo jižní Ameriky, střední záložníček, to si myslím, že nebude zase takový problém. Nakonec to byl docela problém, protože v Americe, ani v severní, ani v jižní Americe těch ikon moc není na SZ, nebo abych to nazval jinak, tam jenom jedna ikona, hoši, a to Veron. Tam žádná jiná ikona na SZ není, na kontinentu Amerika, protože tam je jenom Veron, bratře, tam je jenom Veron, což jako není úplně nějaký přestřel, ale budem doufat, že nám pomůže k velkému vítězství, pojďme na to. Tentokrát se nám opět nepodařilo vyhrát francouzskou ligu, ztrátili jsme 3 body na první Paříž. V Lize mistrů jsme vypadli v semifinále proti Manchesteru City, takže na Manchester prohráli jsme 4-1 v součtu, jinak nyní byl nejgólovějším hráčem David Trezeguet, doši 29 gólů 7 asistů, jinak 22, hej, to je nádherné. Tady tento čtyřlístek je úplně brutální, kolik tady střílí gólů a Veron dal 6+9, takže docela to jde. Musíme přidat další ikonu, protože toto stále nestačí, takže teď bych šel do PZ/PKčka. Pojďme na to, co tady padne tentokrát a máme tady Žiši Maria, Afrika. Není. Max 90 rating. A 90ková ikona na pravé křídlo byla pouze jedna, a to Makelele, což je jakože pěkná ikona, umí bránit, že jo. Dopředu toho moc neumí, to je spíš takový jakože krajní vek CDM, jak ho znáte, že jo. Oproti Kopicovi je to zlepšení, že jo. Pojďme na to. A je to tady, borci, dostali jsme se do finále Ligy mistrů proti Interu. Mají tam Lakaka Martineze, a to nám je jedno. My máme celkem kolik ikon? Makelele má jenom 80 rating, co to je, ty vole, ale dobře. 8 ikonoši, máme 8 ikon a s 8 ikonama se konečně Plzeň dokáže dostat do finále Ligy mistrů. Nebudeme zdržovat a jdeme rovnou na to. Získáme tuto trofej, pojďme. Je to tady, finále Ligy mistrů, právě začíná, hoši. Zidanu balonu, pojďme. Totálně zničíme ten Inter, kámo, totálně, oni nebudou vůbec vědět, prodívej, zlatím Zidane si tady dělá svůj dobrý den, bratře, stále Zidane, Trezeguet střílí tyčka v hned ve třetí minutě, nevadí, pojďme. Jo, tak ten nás pěkně vykoupali, hoši, a Inter Milan má první střel na bránu, Lautaro Martinez posílá do vedení Inter Milan, borc, tak to bylo rychle, dobře. Výborně tady Makelele dává do středu, Zidane se k tomu nedostal. Výborně Veron vybojoval, pojď Trezeguet dává na Makeleleho, dej na Zidane, pojď Zidane, prosím, Ježiš, jdu zase dozadu, David Trezeguet tady nic, kam okal vás kouší a to neprošlo. Výborně Zidane, je to tam, borci, 1-1 je srovnáno. Krásná! Máme tady poločas. Inter má jednu střelu, my máme 3, takže jde vidět, že ke střelám se dostáváme víc my, ale to vůbec nic neznamená. Stav utkání je zatím 1-1. Ronaldinho dává na Trezeguet, bratře, Trezeguet, co tady udělá, vůbec nic tady neudělá. Makelele, krásné kombinace, Trezeguet dává na Verona. Zpátky Roberto Carlos, Kalvach, bratře, dává na Zidana, Zidane, Ronaldinho, zpátky Zidane, výborně dává do středu a Trezeguet trefil přímo Handanoviče. Roberto Carlos dává pod sebe, tady Ronaldinho Gaucho zkoustám, výborně našel Kalvacha, který myslí. Tady Ronaldinho dává na Zidana, proč jsme to Zidane ještě dostřelu, máme 73. minutu, Ronaldinho zkustu, Handa stále chytá všechno. Bacha, hoši, 90. minuta, bráško, hej, sejměte, dobré, výborně, hejda, tady se půjde do prodloužení, hoši, tady se půjde do prodloužení. Ano, opravdu, jen tomu tak, tady se jde do prodloužení a my nemáme střídačku, což je docela špatné. A věřím, že ten Inter Milan má střídačku docela dobrou, nebo my v Plzni máme taky, ale asi ne na takové úrovni. Trezeguet dá tady krásně Veron na spodní lajně, pojď Veron, nějaký krásný centr, Trezeguet! Proč to ještě spal, na koho si tam z Plzně? Trezeguet, pojď ještě, bum, a Handa, bum, je to tam! Makelele!
2-1 v prodloužení, 104. minuta, pojďme! To tam, Trezeguet, bratře, Sebastian Verona, Trezegueta, zničení Interu Milan 4-1. Porcie to tady, Viktoria Plzeň vyhrála Ligu mistrů s 8 ikonama, takže Viktoria Plzeň potřebuje celkem 8 ikon, aby dokázala vyhrát Ligu mistrů. Díky moc za všechno, mějte se krásně, hoši, čauky, mňauky, čau, čau, hoši, ahoj, čau.